Ahoj všichni, vítejte mého dalšího videa. Dnešní video bude plán na Halloween. Už příští týden to budu dobit. Takže určitě nějaké videa budou. Takže určitě mám se na to těšit a se vám jenom ukázat na těch místech budou, kde co bude. Takže tady bude brána. Takhle někde klesy, co mám. Tady budou obrazy. Tyky má se jistý, tady bude jedna šarodějnice. Taková ta... Ne, to jste neviděli, to pak uvidíte. Tady bude ta čarodějnice. Tady bude obraz Monalízy. A tady bude obraz ještě Monalízy. Tam budou také samolepky. Tady bude promítačka jedna. Tady bude taky obraz ženy. Myslím, že tam dám ty dvě, co mám. A tady možná bude ten Pennywise tou studnou tím žodím. Tady bude taky nějaká dýně. Tady budou taky dýně nějaký. Tady budou taky nějaké dekorace, nějaké maličkosti. Tady bude první taška. Tam bude sova. Tady bude korytka, tady něco, nějaké maličkosti. Tady nahoře budou taky nějaký samolepky. Tady budou lampiony. Klen. Světýlka, co jsem koupil, takový tým fialový, na co se máte na co těšit. Tady bude ta šarodějnice nabourána, jako již nabourala lodi. Hindrant. Tady bude kostra, kterou mi koupila babička k narozeninám. Tady budou obrazy dvojčat a tam budou obrazy obraz té dívky, co mám. Tady bude ta promítačka na okno, co mám. Tady bude tak nějaký korytko, takýma věcma. Tady budou tak nějaké maličkosti. Tady budou ta... Ježišmarja. Taky taková tabulka, tady bude oddělení toho tý řeznictví. Tam bude muž na háku. Tady bude vražda, kde se jako stala. Tam bude taky čarodějnice jedna, co se kroutí. Tady bude vlkodlak. Tady bude raket, kterou jsem vyrobil. A tady jsou nůry. To si neuvidíte, ale tam bude taková plachta, tam bude cirkus, samará s tím tou televizí a tady bude peklo. A tady nějaký skleník, tak tady takhle bude jako kostra. Potom tady mám také hrobe se kulíškovi, tady to bude taky zdobit. Těma svíčkama tak. A ještě tady bude máma s tím dítětem, je to malou holčičkou, jako když rodina. Tady bude bába, co mám, tu už jste viděli už několik videí. A ještě je taková dívka, jako když vnušku, že se zavrdit. A tady bude pavušina. Tam bude ten pavouk na pukovací. Tady bude ten pavouk animatorníka. A tady bude na pukovací duch. Tady bude taky pavušina. Tím pavoukem kostrou. Tam bude pole bez kukuřice, bohužel, protože kukuřice už je pozbíjana, nebo už taková žlutá, kterou už letos nebudeme mít. Tady bude Sergej, další animatronika a tady na brance bude zvonek, to však víte. A potom ještě tady budou dědek, klen,
Rybe zlej člověk, co má tu dítě, co drží. Rybe hřbitov. Tak jak je to paslík, tak tam bude hřbitov kouzelníka. Klen. Tady někde bude strom, tady někde. Tam budou ty šarodějnice u kotle. Tam někde. A by to mělo být asi všechno, nebo já nevím. Ale pro zatím video to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Když to dejte like, odběr. A když to napíte do komentářů, když si budete taky doby Halloween, jestli jste připravený. A uvidíme se do dalšího videa. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj.